známe ty kukurici do výhledu. Tak to bylo právě dole. Jako to jde. Ten bílej, to je ztratíš ten bílej. To je oranžový na... Proč vám dostojí takovou dál? To je nejvyšší. Přetažený aut. Jestli by mohl dělat rok? Je rok? Já bych byl anděl z házet, tak mohl dělat půl krásně. No, zkus! Dělová koule vystřelila. Dělová koule vystřelila.